Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. OK, tak počkat. Tenhle pozdrav už jsme tady hodně dlouho neslyšeli. Už je to více jak rok od posledního videa, co jste viděli na mém kanále, nebo co jste mohli vidět na mém kanále. No a máme tady další video, co vám budu povídat. Každopádně já jsem to nechtěl nechat jen tak. Já když jsem začal natáčet to video o tom fichtlu, tak jsem tak nějak počítal s tím, že ještě předtím udělám nějaký video, kde řeknu, že budu zase natáčet. Každopádně jsem si říkal, že bude zbytečný dělat samostatný video o tom, že prostě budu pokračovat v natáčení a že to vložím do tohohle z toho videa, do tohohle vlogu. Nebudu nic slibovat, že to budou nějaký pravidelný videa nebo tak něco. Každopádně, když budu mít čas a náladu, tak něco sem tam natočím. Pravděpodobně hlavně z dílny. Co se týče nějakých herních videí, tak ty už asi nebudou. Každopádně z dílny nějaký videa určitě budou. Budu se snažit sem tam něco vydat. Já už to nebudu zdržovat a podívejte se sami na tohle video. Mám teďka v nějaký různý projekty rozdělaný v dílně, o kterých si myslím, že by stálo za co natočit nějaký to video. Takže mi můžete určitě dát do komentářů vědět, jestli byste chtěli vidět i nějaký video z dílny, protože v dílně se toho taky dost změnilo. A já to nadále nebudu zdržovat a užijte si video. A dneska bych vám chtěl představit můj projekt, na kterém už teda dělám nějakou dobu. Každopádně teď mě jako tak napadlo, že bych o tom mohl udělat nějaký videjko. Je to přesně tady ten fichtl, který ho vidíte. Trošku taková krosová úprava. No a můj plán teďka s tím momentálně je takový, že já už mám objednanou jednu věc. Je to konkrétně motor novej a je to motor speedbike ze 125. My ten motor ze 125 naimplementujeme sem do rámu od tohohle fichtla. Samozřejmě vám ukážu, co všechno je tak nějak potřeba udělat pro to, abyste tam narvali motor splita. A mělo by to jít. Já jsem si něco malinko tak jako zjišťoval, jestli to tam vůbec bude narvat. A mělo by se to tam vejít, takže dneska je neděle, zítra v pondělí by mi mělo DPDčko přivést už motor, takže zítra, kdyby ten motor přišel, tak bych začal s výrobou držáků pro ten motor, protože je potřeba tam vyrobit nový držáky motoru. A dneska teda vyndám starý motor, který teda je trošičku upravený, je tam udělaný 2Kčko, tady vidíte, tohle je jenom jako zkušební hlava, jo, není to, nejezdil jsem s tím, jo, takhle, jo, protože s touhle hlavou by to zrovna nemělo moc dobrý chlazení, ale měl jsem tuhle tu hlavu tam na novou jenom na zkoušku, abych vyzkoušel, jestli to s tou hlavou bude fungovat, docela to jo, ale tenhle válec je prostě nějakým způsobem špatný. On i když byl sériový ten válec, tak to vůbec nejelo, nemělo to výkon, jo, kompresi to mělo, všechno, zkoušel jsem karbet, zkoušel jsem zapalko, všechno možný a ten válec prostě nefunguje, nevím proč, zkoušel jsem všechno možný, není to způsobený ani karburátorem, ani prostě hlavou, ani zapalováním, protože vlastně na tenhle motor, takhle jak je, tak jsem vyměnil jenom válec s pístem za válec s pístem tady z mýho modráka, který teda je teďka schovaný, aby se na něj neprášilo. A lítalo to jako svině, jo, s tím válcem, takže já vám sem když tak hodím i nějaký video, jak to lítalo, jezdilo to prostě na trojku po zadním, jo, a fakt to bylo pěkně, jako no. Thank you.
jsou tam teďka zvětšený kanály podle jednoho výkresu a prostě to upravený a stejně to nejede. Jakoby zvýšily se teda teďka otáčky tím tou úpravou, jo, tohle, to prostě, že by, že ten válec, ten dvoukanál na tom funguje, ale ta úprava, ale prostě to nemá furt výkon. Chybí tomu výkon, něco tam je prostě špatně a mě už to nebaví to nějak jako zjišťovat. Ten motor si nechám, samozřejmě, kdyby do budoucna, tak bych z toho zase třeba udělal fíka, ale teďka máme objednaný motor z Pitta a budeme ho sem naimplementovat. Jak tomu potřeba udělat pár úprav, jelikož motor z Pitta má vlastně řetěz na levé straně, vlastně Pioneer má vlastně na pravé straně, že jo, řetěz a pitbike ho mývají na levý, takže je potřeba vlastně otočit kolo a rozetu dát jakoby na tuhle stranu. K tomu je potřeba tady vlastně jakoby propilovat tuhle tu drážku zadní, protože tady vlastně ta drážka má 12 mm nebo nějakých 12 mm čistě pro osu kola, jo. A na druhé straně je vlastně jakoby větší drážka, ta má 17 mm a do té drážky vlastně jde zapasovat rozeta. Tadyhle to, no, není vidět moc, no prostě tadyhle tohle z toho osazení, jak vidíte, tak to tam jde vlastně zapasovat do toho. Takže je potřeba tady propilovat drážku na 17 mm, aby se tam dala dát rozeta. A na druhé straně je třeba to něčím vymezit, protože ta osa by tam samozřejmě lítala teďka. A je na to úplně akorát M10 matička, akorát jsem tam vyvrtal 12 díru, aby to šlo na tu osu. A vlastně ta matička krásně zapadne, jo, úplně přesně do té drážky a vymezí tu vůli té osy. Takže úplně obyčejně jenom matička M10, do které je vyvrtaná díra. A je třeba ještě tam navařit vlastně tenhle nějaký kolíček pro záchyt brzdy. Já teďka půjdu udělat ten záchyt té brzdy, vyndám motor a pak budu muset čekat do zítra, než mi přijde motor, abych mohl pokračovat. Chtěl bych tam sehnat nádrž z Mustanga, jakož by se mi i víc líbila, bo tohle to je takový, tak nevypadá to úplně špatně, ale no, je to takový divný, co si budeme povídat. A chtěl bych to jakoby udělat do nějakého stylu Mustanga. Tuhle masku tam asi teda nechám teďka. A chtěl bych tam dát Mustangovou nádrž, sehnat nějakou sedačku, protože tohle to je vyráběná sedačka, jo. To je z nějakého prkna uřízlýho, tam je molita, ne, přesto dá nějaká takováhle koženka. Jako je to docela měkký, je to docela pohodlnýho, ale jakoby nevypadá to úplně dobře. A pravděpodobně bych tam asi dal i blatník z Mustanga. Tady mám takovýhle plechy udělaný z hliníku, ale asi bych tam dal normálně blatník z Mustanga. Takže my máme pondělí, pondělí už večer, už je 7 hodin večer a já jsem zase málem nic nenatočil, protože jsem na to skoro zapomněl. Každopádně, jak jsem říkal, je pondělí a už mi přišel domů motor, takže tady je 125, je to od stompu, tady je vidět stomp, takže takovýhle stompácký 125 motor. Jsou k tomu všechny díly, jsou k tomu, že jo, nakopávačka, řadička, karbec, celý jakoby zapalování, že jo, cívka a to. Takže to vlastně, je k tomu všechno, abyste byli schopni ten motor dát do provozu. No a já jsem teda celý den už dneska dělal a už mám hotový držáky motoru. Vypadá to nějak takhle. Je třeba tady vlastně udělat takovýhle nějaký držák. Já to mám teda udělaný z nějaký pásoviny, asi 4 nebo z kolikýtky to je. A takhle jsem to sem navařil. Mým COčkem z Parksideu. Jináč, jo, koupil jsem si takový fajnový COčko. Z Lidlu. A tady si můžete podívat, jak to vaří. Tohle je na 100 Ampér jsem to vařil, tuším. Myslím, že jsem tam měl nějakých 100 Ampér. A řekl bych, že na 0,8 drátu COčko. Kovaří to slušně, na nějaký domácí prskáníčko, luxusní. Tenhle originální držák tam nechám, protože nepřekáží tam, takže ho tam nechám, kdybych náhodou tam chtěl někdy dávat zpátky motor,
A tady je potřeba teda vyříznout starý držáky, což jsem, bylo mi to trošku líto, no, ale tady byly ty držáky ještě původní, nebyly prasklý, navařovaný, což oni tyhle ty spodní držáky motoru měly dost jako tendenci praskat, jak se to různě mlelo na stojánku a tak, tak to prostě tyhle ty držáky, většinou tak zhruba v tomhle místě to vždycky prasklo, takže já jsem to musel uříznout. Já vím, že si budete říkat úplně, jo ty vole, ty tady prasíš, ty vole, úplně veterána, ty vole, a to hoši, jako, ale mě nedělá problém to vzít, prostě tohle uříznout, jo, tohle uříznout, tadyhle přivařit zpátky originální držáky, zabrousit to, udělat to všechno tak, aby to vypadalo jako původní rám, jo, kdybych z toho náhodou nikdy chtěl dělat originálního fichtla, ale o tom docela pochybuju upřímně, takže samozřejmě jsem schopný to dát dohromady. Takže doufám, že se tady nenajdou nějaký rejpalové, že budou říkat, jak tady strašně ničím veterána a tak, jo. Takže doufám, že se tady takový nenajdou. Já už teda jsem včera dodělal i tu zadní kivku, takže už tam máme zadní kolo otočený, pěkně rozetu máme danou takhle na druhé straně. A záchyt tady vlastně brzdy, navařil jsem tam takový kolíček a budeme řešit další věci, jako je karburátor, který teda mi tam úplně nevychází, budu muset to udělat trošku jinak, protože buď to by vycházelo takhle dopředu, což je blbý, protože tady už je blatník a kolo, a nebo by se dal dát takhle, ale tady už zase vadí rám. Takže já jsem vymyslel, že abych nemusel vyrábět celou tuhle přírubu k tomu karbecu, tak bych ho dal takhle, jo, tadyhle mi ničemu nevadí, tadyhle bude pěkně schovaný a tohle, vychází to pěkně a já pod to udělám vlastně takovou redukci, by se dalo říct, že aby byly díry normálně na ten motor a zároveň díry na to koleno, takže takovouhle jakoby redukci se čtyřma dírama, jo, a takhle tam přijde přidělat ten karbec. Takže máme další den, máme další posun. Já jsem včera začal s výrobou té příruby, udělal jsem si takovou šablonku, jenom z kartonu přibližnou, a uřízl jsem si nějaký materiál, je to nějaký 3,5 mm plech takovýhle, a dneska jsem to dovrtal ještě a dořezal, takže nějak takhle to vypadá, pasuje to docela pěkně na tu díru, na to, že jsem to tady vrtal jenom vrtačkou ve svěráku, tak to pasuje docela pěkně, takže mám to takhle přišroubovaný vlastně k válci, nebo k hlavě teda respektive vlastně. No, no, zvyk z dvou taktu. No a vlastně takhle ten karburátor, když tam vlastně takhle dám, tak jsem musel maličko upravit to koleno ještě. Tadyhle jsem musel udělat takový drážky pro ty šrouby. No a to koleno už vlastně přijde takhle pěkně přišroubovat normálně k té platličce, k té redukci, co jsem udělal. Já jsem to takhle ještě zabrousil na normálně šmirgovým papírem. Mám to takhle položený na rovní ploše. Tím jsem to trošku srovnal, aby to pěkně sedělo na to, a dáme tam teda těsnění. Já teda samozřejmě budu potřebovat ještě jedno těsnění, protože k tomu přišlo jenom tohle 101. A já budu teda vlastně potřebovat jedno, který přijde sem, jedno, který přijde sem, a jedno, který přijde ještě pod tohle, a bude tam pasovat pěkně těsnění z 200 padiny z karpce. Jinak to je vlastně další projekt, na který se můžete těšit. Mám tady rozdělanou dvě padinu, panelku. Tamhle mám rám, tady jsou nějaký díly, tamhle další díly, a to mám teďka kompletně rozebraný. A nedělám na to vložit nějakou renovaci, ale spíš takový oživení. Jo, přijde to nalakovat, nějak to prostě všechno dá dokupy. Ale což, o tom si uděláme samotný video. Takže lidi, máme velký posun. Já jsem teda celý den nějak nic nenatáčel, každopádně už mám motor v rámu a už je to teďka víceméně připravený na nastartování. Karbec teda máme udělaný, osazený takhle, jo, tady je ta přírubička, co jsem tam dělal. A už mám zapojenou elektriku, co k tomu je, tadyhle je vlastně cívka. Tadyhle to, nevím, jestli takhle budu nechávat, možná to ještě nějak předělám. Není to tady jako úplně na špatném místě, ale možná bych to dal někam jinam ještě. Tadyhle je udělaný chcípák, to potom připojím
Já to teďka mám připravený, abych to potom mohl zdechnout, až to nastartuju. Ale to potom bych zapojil tadyhle do originální přepínačky na světla a vlastně chcípák bych měl udělaný na klaxonu, že jakoby zmáčnu klaxon a chcípne mi to motor. Jinak použiju vejfuk normálně Origo z Fichtla. Já tady mám tenhle můj tuningovej, každopádně tohle je jakoby normálně původní vejfuk, který je tady uřízlej a má tady dodělanou takovouhle koncovku. Já jsem si tu uřízlou část samozřejmě nechal, takže bych to potom tuhle část uříz a navařil bych tam zpátky tu originální koncovku, aby to vypadalo jako originální vejfuk. Jediný co, tak ono vlastně ten pitbike nemá to samý jakoby tu samou přírubu. Jo, vidíte, že to má takovýhle osazení ještě. Takže to budu muset vyrobit akorát tuhle část z motoru a pak to napojím vlastně takhle, uříznu tuhle přírobu a napojím to takhle na to koleno. Ono to tady taky takový dobastlený už, jo, tady trošku pomačkaný. To bych potom doladil ještě, aby to bylo fakt jakoby na pěkno. Každopádně teď, abych to mohl zkusit nastartovat, aby to neřvalo jako kráva, tak použiju tohle z toho. Potom by se udělal nějaký pořádný vejfuk, když tak. Takže já jsem začal s výrobou ty příruby k tomu vejfuku. Zatím to vypadá takhle, tady se asi můžete podívat, jak vaří tady svářečka z Lidlu. Takže takhle nějak jsem to tady poprskal, myslím si, že to je docela slušný. Jo, ještě to horký jako svině, každopádně krát to vypadá. Tadyhle vlastně to půjde k motoru, tady mám šipičku, to půjde k motoru. Tadyhle se vyvrtají dvě díry vlastně, co jsou na ty štefty. Jo, on to hnusně zazoomuju, ale tam na ty dva štefty, tak to ještě rozměřím, vyvrtají se tam dvě díry a vlastně se to přesto přitáhne k tomu motoru a tadyhle pak bude navařený už vejfuk, zbytek vejfuku. Joši, jde to zkusit nastartovat. Abych byl upřímný, tak už jsem to nastartoval, takže vám ukážu, jak to běží, že to funguje. Mám tam teda ten vejfuk udělaný jen tak na pankáč, je to tam nabodlý. Je potřeba to ještě nějak předělat. Jedna věc je, že je dost nízko, takže to prostě se musí pak ještě upravit. Každopádně vám aspoň ukážu, jak to běží.